Zdar lidi, tady Jerzy, vítám vás u dalšího videa. Dneska si připravíme čaj kombucha, což je jenom noble název pro kvašený čaj. Ten výrobek se u nás v podstatě objevil už někdy za Komančů, takže to není žádná nová věc, akorát teďka je to trendy, takže se to zase dostalo do podvědomí lidí a točí se na tom velký prachy. Každopádně se to dá připravit i doma, a my si dneska ukážeme, jak na to. Budete na to potřebovat cukr, černý čaj, vlastní násadu té kombuči, kterou vám ukážu, to je tamhle v té plastové nádobce. Prosím vás, ta násada tak se dá sehnat skoro ve kterýkoliv zdravý výživě, stojí to okolo 90 korun. Po případě si můžete koupit komerční verzi toho čaje kombucha a dá se to připravit i z něj. Takže ideální várka je asi tak 3 litry, aby vám to aspoň chvilku vydrželo, takže já to připravuju tam v té 3 litrový zavařovací sklenici a budete potřebovat samozřejmě ještě nějaký hrnec, ve kterým si připravíme ten čaj. Ta samotná kombuča vypadá takhle, jak teď vidíte. Je to vlastně takový rozsolovitý polštářek, nevypadá to moc vábně. A má to takovýhle vzhled z toho důvodu, že celý ten mikroorganismus je symbiózou kvasinek a dalších druhů bakterií. Mimo jiný jsou tam i laktobacily. A to, co je projevitelný takhle na povrchu, to znamená tady ten polštář, tak to je vlastně nějakým způsobem ochrana vrstva toho mikroorganismu tvořená celulózou těch octových kvasinek. Já si teď připravím vodu, říkali jsme, že teda budeme dělat 3 litrovou várku. Dočetl jsem se, že by se údajně nemělo jednat o chlorovanou vodu. Bohužel u nás je veškerá voda chlorovaná, ale nemusíte se toho obávat, buď můžete vodu nechat odstát, a nebo druhá možnost, tak chlor samozřejmě vymizí z vody i varem, takže při přípravě čaje se nemusíme ničeho obávat. Takže si teď připravíme 3 litry vody. Tak a máme 3 litry vody. Tady vzadu vidíte prázdnou pivní lahev s patentním uzávěrem a tu my potom využijeme, až to bude všechno hotové, na sekundární fermentaci. Takže výhoda toho nápoje je v tom, že se dá potom ještě dochucovat nějakýma ovocnýma džusama a když to zavřete do té lahve, necháte to ještě pár dní ty samé teplotě, ve které to kvasilo, tak se vám tam vytvoří ještě CO2 a ten nápoj je potom perlivej a mnohem chutnější než standardně. Připravenou vodu tak si můžeme dát ohřát. A mezi tím si navážíme cukr. Mezi tím, co se nám ohřívá voda, tak si připravíme cukr. Můžete použít
buď úplně obyčejný bílý cukr, nebo třeba pokud vám víc chutná takovýhle stínový cukr, je to jedno. Viděl jsem na internetu recepty, kde vlastně upozorňovali na to, že všechno musí být v bio kvalitě, stejně cukr a tak dále, ale si vás to jsou naprostý nesmysly, jo? Bude to fungovat úplně normálně. Takže nějaký čaj o nějaký rozumný kvalitě a cukr. Na tu naši várku se udává většinou, že se může použít nějakých 60 až 80 gramů cukru na litr. Já jsem minule zkoušel ještě o trošku víc. Myslel jsem si, že to bude efektivnější, ale zůstalo to zbytečně moc sladký, takže dneska si dáme nějakých 70 gramů na litr. Tak, a co se týče čaje, tak já jsem koupil v normálním obchodě tady ten čaj, už jsem ho jednou měl, myslím, že je dobrý. Stačí, aby to nebyl nějaký odpad. No, a na ty 3 litry toho nálevu tak použijeme 6 sáčků tohodle čaje. Ta kombuča, nebo teda kvašený čaj, tak se dá vyrábět nejenom z černého čaje, dá se vyrábět i ze zeleného čaje, z bylinkových čajů, klidně určitě i z ovocného. Hlavně tam jde o to, abyste zajistili potravu pro ty kvasinky v podobě toho cukru. Co je zajímavé, co podporuje to kvašení, tak je kofein v čaji v podobě teinu, takže o to líp se potom tomu organismu daří. Voda na čaji už nám přišla do varu, takže my teď můžeme sporák vypnout a do vroucí vody tak přidáme teda 6 sáčků čaje. Na časovači tak si nastavíme čas 5 minut, aby jsme získali silný černý čaj. Já jsem viděl dokonce přípravu tím stylem, že lidi nechali ten čaj tam přímo vařit, probublávat. To je podle mě nesmysl kvůli trpkým taninům, který se do toho čaje potom začnou uvolňovat. Takže mnohem lepší je podle mě mít rozumnou dávku čaje po rozumnej čaj, často nechat lůhovat a tím máte celý problém vyřešený, nemusíte to tam 4 hodiny vyvářet, jak jsem v některých videích viděl. No a jakmile nám uměhne těch 5 minut, tak já do toho přidám akorát cukr, zamíchám to a nechám to přirozeně vychladit. Ta požadovaná cílová teplota je asi tak 23 až 25 stupňů, v podstatě pokojová teplota, při který se těm mikroorganismům daří. Jedná se teda o kvašení za přístupu vzduchu, takže my potom akorát překrajeme tu skleněnou lahev nějakým plátnem a dáme to do temného místa, kde to nebude nasávat žádný pachy, to je taky důležitý, aby jste to nedali někam, kde by to potom mohlo do sebe natáhnout nějaký nepříjemný zápach, což by
ovlivnilo samozřejmě i chuť výsledního produktu. No a kvašení probíhá většinou tak 7 až 8 dní. Já bych doporučil po těch 7 dnech ten nápoj ochutnat, protože záleží na vašich preferencích. Tam probíhá zkrátka octové kvašení, takže záleží na vás, jak to máte rádi. Takže se mi osvědčilo těch 8 dní, že je akorát na to stočení do těch lahví pro tu sekundární fermentaci. Takže potom by to bylo příliš octový. Samozřejmě můžete si z toho vyrobit i ocet. Ten výsledný nápoj tak má pozitivní účinky na lidský organismus. Je to v podstatě probiotikum, stejně jako každý jiný kvašený nápoj. Takže obsahuje různé enzymy, vitamin B, respektive celou řadu vitaminů B. A je prospěšný pro organismus. Asi to taky nebude pro všechny, protože jak jsem říkal, je to octový kvašení, takže lidi, kteří mají třeba potíže se žaludkem, nesnesou kyselí, tak těm bych to asi nedoporučil, ale je dobrý to vyzkoušet, jestli vám to sedne nebo ne. No poprvé se říká, že byste měli vypít asi tak jenom 2 deci, aby vás to neprohnalo. Mně se nic takového nestalo, takže jinak se říká, že to množství, které můžete za den vypít, je v podstatě neomezený. Ale já se vždycky držím pravidla, že všeho má být jenom s mírou, takže pokud se toho budete držet taky, tak vám to nemůže nijak ublížit. Pět minut luhování proběhlo, takže my teď můžeme v klidu přidat cukr, který jsme si připravili. Jak jsem říkal, já dávám 70 gramů na litr, ale vše si zase můžete přizpůsobit svým preferencím. Zajímavý je, že ten finální produkt sežere teda většinu toho cukru, takže se nemusíte bát o nějaký kalorie, naopak ten nápoj bude poměrně dost suchý, pokud to necháte prokvasit pořádně. Cukr už je rozpuštěný. Takže já to teď nechám přirozenou cestou vychladit na těch 23 stupňů a potom budeme pokračovat dál. Ukážu vám, jak nasadit teda tu kombučovou kulturu. Tak, my už tady teď máme vychlazený čaj po pár hodinách. Ještě si ověříme teplotu teploměrem. A čaj má 23,5 stupně. Takže to je ideální teplota.
Samozřejmě pracujeme zase s potravinama, stejně jako když vyrábíme pivo, tak všechno musí být perfektně čistý a sterilní, pokud možno. Takže aj tady tu lahev jsem tradičně vymyl svým oblíbeným přípravkem. Stejně tak jsem si vydezinfikoval ruce, aby nedošlo ke kontaminaci, protože to by nám celý dílo zkazilo. Tady máme připravenou násadu na čaj a opatrně ji vložíme do čaje. Jak vidíte, vypadá to poněkud nevábně, ale je to jenom neškodná celulóza. Tak. Snažíme se násadu uložit takhle navrch, aby se pěkně sama rozprostřela a mohla dál růst. A nezapomeneme přidat i roztok, ve kterém jsme tu násadu udržovali předtím. Když si přičichnete, tak v současné době už je to poměrně octový roztok, ale je samozřejmě plný všech těch látek a mikroorganismů, takže potřeba ho tam přidat. Tak. A k přesklenici dáme vydezinfikovaný kapesník nebo nějakou látku, aby to mohlo rýchat, a zajistíme gumičkou. Teď celou sklenici dáme někam do tmy, jak jsem říkal, ideálně teplota od těch 20 do 25 stupňů, optimum se udává nějakých 23, takže do tmy, kde nejsou žádný pachy, který by to nachytalo, a já vždycky jednou za pár dní tak budu kontrolovat ten roztok, jak to vypadá, a samozřejmě, jakmile nastane ten 8. den, tak udělám další video, abyste viděli, jak to vypadá po těch 8 dnech, a ukážeme si, jak to potom následně upravit. Buď teda ochutit, anebo používat jen tak samotný. Tak jo, já vám děkuju za pozornost a budu se těšit příště. Mějte se. Jersey out.